Čus. Tady se Pepíček Smíšek. Mě to asi má dobré video, který možná ani nikdy nevíde. To je jedno. To je jedno. Takže, Pepíček Smíšek. Jo, to píče. To píče, on to nejde zastavit. Počkat. Kruciáne, co to dovoluješ? Holins, ty jsi mi zradil rodinu. Ne, to jsi mi ty zradil rodinu. Hrát za sebou. To nedoporučuju vůbec. Tak. Ej, Alfrede. Proč mám furt ten meč u sebe? No? Konečně. Hele. Síně mojího jídla. Buď. Brambora. Teďka mám ten vtip, který jsem říkal ve škole. No. Představte si, víte, jak ženský kojej děti, malý děti, ne? Představte si, že by to bylo obrácené a že by muži kojili malý děti. Ale to je možná už i 20 plus, a to je jedno, mě 12, a to mi úplně jedno, že já znám všechno. Takže že hele, ten, kdo je teďka míň jak 15 let, tak až na to nekouká. Já představte si, že chlapi dělají a to a začali vykojit děti. Ale já jsem rád za to na světku. Musím takhle rád. Ale radši konec. Já mám z toho personálně ty vole.